Ahoj lidi, jsem Mr. Shiskefly a vítám vás u videa, jak si vyrobit svoji vlastní anime postavu. Takže, na to, abyste si vyrobili svoji vlastní anime postavu, je strašně moc programů. A já použiju ty, který mám už odzkoušený. Čili tenhle. Je to takový japonský programek, ale nevím, jak se jmenuje, protože z tohohle názvu to teda fakt nepoznám. Ale můžete si tu nastavit vlasy, styl, pusy, plavky, oči a takovýhle tyhle události a dokonce i barvy, potom barvy těla, barvy oblečení a tak dále. Je to strašně dobrý programek, mám z něho už docela dost postav a jsou hezky anime, jak mají být správně. A docela se mi líbí, jako stylově tam jenom klikáte, je to lehký, akorát problém je, že to je v cizím jazyce, jak je vidět. A je to takový jednoduchý, dalo by se říct. A když kliknete sem, tak všude vám to ukládá. Ať kliknete sem, nebo sem, všude se vám to chce uložit. Tak, to je první program. Druhý program je, že jdete na net, na Google, vyhledáte si a dáte anime dress up. Tak, tady máte anime dress upy, tady si můžete vlastně taky vytvořit jakoby takovou svou vlastní postavu. Třeba tady, pokud znáte Naruto, tak tady máte načítá, tak tady si můžete vytvořit úplně vlastní postavu. Ale to je takový díl. Potom můžete být kopíráci, napsat si třeba anime postavy a tady si je najít a použít je jako za svý. Ale to bych vám neradila dělat, protože je to kopírování a kopírovat se co? Nemá. To dělá jenom Číny. Bez urážky Čína. Tak. Další je, že si ho uděláte v Paint Tools Hypergram. To znamená to, že si ho vyrobíte pomocí téhle jakoby techniky. Znamená, jedete na Google, tam si uložíte nějakou anime postavu, která nemá žádný název a tak dál. Třeba dejme tomu tohle, tu ne, nějakou, co se bude líbit všem a má vlasy všechno, třeba Orochimaru. Prostě jedem a až nějakou najdete, hele, to je ten můj vytvoř si anime postavu, to je ta moje aplikace, to je fakt anime postava teda, ale třeba máte tuhle. Kopírujete, teda jinak řečeno, uložíte, překopírovat se nemá, dáte anime postava, uložíte, dáte Paint Tools Hypergram, file, open, otevřete ji. Tak a máte ji tady. Nyní dáte tohle, pokud máte teda ten program, tak můžete dělat to, co je. Cool. A tady vlastně jakoby si vytváříte, můžete si domalovat vlasy, řasy, teda, pardon, a tak dál. A pokud se vám ta postava líbí, tak si ji pak můžete uložit a použít třeba na svůj blog nebo na svou stránku, zveřejnit, propagovat a později můžou znát hodně lidí. Takže tak.
ale musíte dbát v tomhle programu na to, abyste si ji celou obtáhli. Úplně celou, i detaily, všechno. Stíny nemusíte, ty tam zůstanou, ty se vám nestratí. Ale všechno. Ucho, vlasy, všechny vlasy, prosím vás, jo. I ty domalovaný si tam nechte, ale i ty normální si musíte obtáhnout, protože pak by to vypadalo divně. Někde by měl vlasů hodně, nebo měla vlasů hodně, někde málo a to by fakt vypadalo hrozně lidi. Obočí, hlavní, lidi bez obočí jsou divní, ale lidi, co ho mají hůňatý obočí, jsou taky divní. Teda jako myslím anime postavy. Pusu. Bez pusy by to nebyl člověk, ale monster. Aha. Tak, odklikněte nos. A tady to dolní, a nevím co, asi vrázka nějak. Oči máme, obočí. Dohaje, co si to stalo? Se mi to zvenclo nějak. A dobrý. Necháme to obočí si podíš taky nebude. Ještě ucho. Na to jsem mám zapomněla. Na ucho. Je to dlouhý, já vím lidi, ale musíte být k tomu trpěliví. Mít hodně trpělivosti je hlavní u téhle aplikace. Já moc trpělivosti nemám, a tak to trochu odbiju. Takže, teďka dáme kouzelný štěteček, blik a máme potion. Ne, nemáme potion. A teďka to můžeme normálně odbarvit to modrý. Ale to nám ukazuje, kde máme mezery. A právě já mám tady mezeru. A tak mi to udělalo blbě. Tak, teďka si vezmete jakoukoliv barvu na stránku, třeba. Ale musíte si dát do penu, do pen. A to modrý si taky musíte odkliknout, protože jinak se vám to zobrazí jenom to modrý. Tak, teďka si to dáte do normálního pen, označíte si váš velikost, size tady, dáte si jakou barvu chcete a barvíte třeba červený obličej. Velikost 30, červený obličej. A musíte opatrně, aby to nepozkojilo ty oči, od toho bylo právě to označení, já si to označila blbě. A teď musím mít tady, si uděláte červený obličej, pak si to dovýbarvíte tu postavu a nakonec to může být i hezký. Ne jako tohle. Nemusí to vypadat jak čert, a může to být hezký. Tady nahoře to vidíte, si to můžete různě posouvat, zbližovat, snižovat, skýžovat, zamalovat oči, můžete nakreslit nový oči, novou pusu, nový nos, dělat si s tou postavou úplně co chcete, klidně i odmazat. Tak. Další, co můžete udělat, je vytvořit si postavu pomocí ostatních lidí. Dát vyhledávání, anime postavy, vytvoř si anime postavu. Tady si můžete přečíst, jak si vytvořit anime postavu a kde si vytvořit anime postavu. Třeba tady nějaká hra. Tady si můžete nadat oblečky a vytvořit si vlastně tím tu svou postavu. To je docela lehký, potom si to savenete nebo oskenujete a máte anime. A další možnost je normálně jít, vzít si třeba to Naruto a nechat si jako anime postavu tohodle človíčka, Naruto. Je to úplně nejlehčí a taky nejtrapnější, takže to nikdo nedělá.
Takže, myslím, že to je o anime postavách. Hodně věcí a všechno. A myslím, že se vám bude dařit a že si stáhnete program. Jmenuje se Punch to Say. A tenhle program je vlastně charakter, jenže jako já ho mám pojmenovaný blbě a mám ho zazipovaný. Tady. Počkejte. Moment. No nic, už jsem ho ztratila. Prostě mám to s názvem charakter. Jinak vy si můžete dát ještě anime postavu z her, jakože hrajete nějakou hru. Vyfotíte postavu, co hrajete a používáte ji, když si ji vytvoříte. A samozřejmě na to jsou ostatní programy a ostatní hezký věci. No, to by bylo o anime postavách všem. A já se s vámi loučím, doufám, že se vám tohle video líbilo, že jste si z něho něco vzali a že máte nějaký dobrý programy ještě. Takže čus lidi.